Válečku máme dost. Samou pětici, kterou všichni dobře znáte, rozhodujete, kdo si zbýváte, ale i kdo se to právě budu získat. Tady musí navazit na zimní stadionu 20.00. Dámy a pánové, je tady Pavlík, je tady Roman Šmolek, je tady Ota Váňa, je tady Radek Hručík, je tady Tomáš Kulik, který všichni, kteří se na nás teďka těší, jsou na vás připraveni a nakonec naložíte, no a poté z levobokou postupně kolem nás pravobokem zase odkážete a doufujeme, že se pak všichni společně uvidíme zítra od 20.00 na zimní stadion Pustí nad Labem. Vy máte nějaký info, že celá ta vaše kavalerie měla problémy s počasím? Nevím, oni řidiči jsou většinou na lidi, takže...